Čus lidi, já z tomu dnešního videa dneska si zahrajeme World of Tanks Blitz. Hraju na Nintendo Switch, asi můžete poznat jaksi. Tak chvilku počkáme. Urychlím vám to trošku. Urychlím, no tak neurychlím, tak to už je. Jsem chtěl říct, že vám to urychlím, ale jaksi ne. Play in my Discord. Tak asi zahraju si za Accelera, myslím, nějak tak. Docela těžké jméno. Složitý spíš. Pro mě aspoň. Tak si zahraju za Excelsiora. A potom třeba za T6 1 Grizzly. Tak jak chcete, to vidíte líp. Bum, tak můžu takhle. Lidičky tady do toho hraje i dostupná na mobilech, tabletech a tak. Takže si klidně to můžete sáhnout na mobil. Hej, ujíka. Čekala jednička tady zavazí víceméně. Jeď. Mě štve káva jednička, jen co jsme začali. Trošku promiňte, že to natáču na mobil, ale nebo promiňte, prostě tak. To pro mě střelit, jo. Vypadá se blbě, to jsem se už jedu tam. A jo, tak to jsem dělal vůbec, musím jít trošku tady. Ale nesnáším to. Myslím, ho mohu už zabít, ne? Ne. Zabiju. Konečně, umřel už, mě taky štval. Chcete to nějak vidět totiž. Tak nějak tak to bude asi dobrý. Teďka uvidíte asi jakože nejlepší pohled, jaký jsem asi mohl dát. Jo, děkuju uši. Jsou borci, já tam, já jsem se to někde označování. Já to bude. Jeď! Loudáku. No tak to mě zabije. To umřu. Jenom něco, co by mě jakože healovalo. Yes. Možná vyhráme. Na tam je PZ. IVD, to musím zabít. Jo! Ale jdi dozadu, jinak ti zabije T34. Ještě jednou za T34 a je to. Jsme na ní hoši.
Už vidím tu hnusáka. Promiň, kavedničko. Musím být tady za ním, jinak umřu. Lidičky. Tak nějak. Byl sorry, že je prostě kemping, ale to takový lepší trošku pro mě. Podle mě aspoň jako. Já všechny věci, které řeknu, tak jsou hlavně podle mě. Nemusí být podle vás, diváky, ale podle mě jsou hlavně. No dobrý, takhle nejedu. Všimně si to. Yes. Já mám 104, nebo nějak tak dám. A mě dorazí. 48, jeď. Nemusel jsem, pojďte na něj, kavedničko, BZ, IVG. A já, pojďte. Já ho dorazím asi. No tak ho z toho tak dorazit. Jupí. Zjistím tak do oblohy. A každý lidičky, právě že jsem to nenatáčel jakože od začátku, když jsem to začal hrát. Mě to až napadlo teďka, že můžu natáčet jakože v tanky. Yes. Já si dám už back to garage. Je to někdy lidičky seká trošku už. No docela dlouho, třeba 2 roky. Rok. Řeknu, že to není moc, ale docela je. Jestli vás to baví, tak rozhodně zanechte like a zatím startnu na další hru. Myslím, že to tady káva jedničky, lidičky. Šíhe. 62. Řekl, ho trefil, ale já nemám možná nabito. Střelím. Lidičky, když jede někdo, jakože když jede tank, tak vám tam radu. Střelte jakože takhle před něj, protože když víte, že jede, tak před něj, protože na to jakoby zabije prostě, nebo že dá mu damage, když jede dopředu, tak prostě to střelte kousek před něj. Takový lepší. Nevím, jestli to máte rádi. Teďka trošku pojel a jak kdyby jsem to střelil tam, kam jsem chtěl, tak on to netrefím prostě. A kdo mě? Tady. Kdo mě trefil? Aha, tady jsi, hnusáku. Hnusáčku. No, ty mě naštěstí netrefil, takže tě teďka pícnu. Pomůže mi někdo, no? Nebo aspoň ty mu pomoct. Dodělí ho, Shermane. Tak já ještě si rychle nabiju, jo, dobrý, tak nemusím. Díky. Protože jste to asi neměli teďka dobrý, takže jste blbě viděli, ale omlouvám se. Se omlouvám, ale já jsem to měl asi nějak blbě, prostě já jsem si dělal hlavně tady to.
vyhráme nejspíš. To nesnáším. Tu jsem měl tak už zabiju tu AT. Jsem to chci trefit do... no, já umřu. Díky, že mi bráníš, ale já umřu tak. Dobře, aj tak. Takže udělám bye. Kavenička jde někam do prdele. Ne, prostě já si umřu. Když nechci počkat. Aha. Aha, byl otočený. Byl. Zabijeme ju. Já dostu má, když myslím, že asi umřu, takže. Teď už si přidám rychlostík. Rychlost prostě. Rychlost. Vyhráli jsme. První tady slon vadila ta lampa. Snažím dát nějak pryč, ale moc nejde. A takhle. To že mám na nabíječce prostě, to by bylo lepší, kdyby neměl. Jsem ho na nabíječce. Dám zase. Už unavený trochu.